Tak musíme to zhodnotit určitě z více věcí. Jedna věc je, že jsme tady odehráli tři kvalitní utkání, kdy si myslím, že nás ty soupeři rozhodně prověřili a ukázali nám věci, na kterých musíme zapracovat. To si myslím, že jedna věc. Druhá věc je, že jsme tady měli nastavené podmínky určitě lepší než v daný moment v České republice, kdy prostě tady je teplo a můžeme trénovat na přírodní trávě. A ta třetí věc je to, že jsme tady byli společně pohromadě a mohli jsme si právě ty věci, které nám poukázaly ty zápasy, tak jsme si tady mohli vyzkoušet a zapracovat na nich. Na to jsem odpovídal v té předchozí otázce. Ty soupeři, bych řekl, nám ukázali, že máme ještě na čem hodně pracovat a jak Rostov nebo druhý zápas, tak i teďka ten poslední, tak bych řekl, že každý zápas se trošku zlepšoval a promítalo se to i do té hry, i do té naší výsledné. Zapeklitá otázka. Já doufám, že si odneseme to, že nebudeme dostávat tolik gólů, jako jsme dostávali v přípravných zápasech a že na tom dokážeme zapracovat a dokážeme být kvalitnější. Tak mě osobně to určitě trápí, protože jsem čekal, že to tady pro mě bude lepší, třeba osobně, že tady přidám nějaký goly. Bohužel se nám to nepoštěstilo a neměli jsme asi takovou kvalitu, kterou bychom si představovali. Z mýho pohledu je každý jaro vždycky náročný kort. Když se bavím o tom posilování, tak samozřejmě ty týmy, které jsou pod náma, tak posilovali, bych řekl, razantně tenhle rok a budou se chtít z těch sestupových příček co nejdřív dostat. Takže pro nás bude určitě důležité, aby jsme tu správnou nohu vkročili do ligy a nějakým způsobem si drželi bodový odstup od těch týmů, který hrajou pod náma. Mně osobně se do Čech chce. Já se na to těším moc a to, co jsem říkal i v té předchozí otázce, nebo předchozí otázce, já doufám, že se nám ten první zápas podaří a navážeme kvalitníma výkona na to, aby jsme se samozřejmě měli co nejlepší herní projev a na druhou stranu, aby s tím herním projevem i šel ten bodový zisk, který my potřebujeme k tomu, aby jsme byli v těch poklidných vodách.